Ale co máme na sobě se? Neudatní pižmoni. Už to není udatní pižmoni. První zápas, to poletíme v kiosku a půjde to. Ono to přijde, ke konci už ten výkon byl srovnatelný s nima. Předtím jste hráli, koukali se na ně a fandili jste jim místo toho, abyste bruslili. Tak je to 17. ročník, turnaj je v pohodě, všichni si to užíváme a letos se dá říct, že byly vyrovnané mančafty, tradičně dvě skupiny po čtyřech týmech. A jedním slovem, tak řekl paráda. Výborné, přijedeme znova. Bomba, pivo. Pivo. Jako každý rok, klasika, skvělý, výborný. Super. Jedním slovem, nadšení.